tady vítám u večerního videa. Dnes jsem si pro vás připravil jezení pasty. Připravil jsem si tady pastu, odol a s ním fakt jenom tak čtvrtinku, víc ne, protože jsem se asi poblil skutečně. Takže šlo otevřenou. Jako voní pěkně, ale nevím. A jdem na to. No dobrý. Bah. Pojď. Tak ještě dvakrát. Ještě naposled tady to. Takže už mám dojezení, a radím vám, tohle nikdy nezkoušejte. Jde to strašně do nosu, a je strašně potom blbě. Budu se vyblejt, takže prostě nezkoušet. Můžu jenom profesionálové. No, tak to by asi bylo všechno. Já se s tímto videem s vámi loučím a zase někdy ahoj.